Tak, můžeme začít. A začneme obrázkem, který máte před sebou. Vypadá to, že témat máme dost na to dnešní povídání. Takže, pánové, zítra máme zase další velký den. Přiletí delegace čínská do Washingtonu. Tak co, dohodneme se konečně? Tak ja by som možno ujal slova, ja by som povedal, že takto možno zhruba nejaký rok pred tými voľbami, že určite podľa môjho názoru sa nedopracujeme ešte k nejakému konečnému riešeniu a že určite sa to bude ešte minimálne pol alebo tri štvrte roka do tých budúcoročných volieb naťahovať. Nejaké to rozhodlenie, si myslím. Takže ty jedeš naší konspirační teorii, jo, která počítá s tím, že to bude natahovat a před volbama to tam bouchne, aby ta ekonomika začala nějakým způsobem růst, tam z toho těžil? Ja by som nepovedal úplne, že je to nejaká konšpirácia. Ja osobne si myslím, že je to skôr taká politicko-ekonomická taktika, ktorá má dopomôcť tomu Trumpovi, aby sa stal aj druhýkrát prezidentom a ono je to podľa mňa celkom logické, takže ja nepovažujem to úplne za nejakú konšpiráciu, ale za taký celkom dobre premyslený ťah. No to je taková ako naše konšpirácia, takže to som rád, že si nám to potvrdil. Ale no, ako... To je sice pravda, ale zase na druhou stranu, abych byl ďáblův advokát, on pořád vyhlašuje, že nechce žádný jako částečný deal s Čínou, jo? Že chce buď prostě všechny podmínky splněné ze strany Číny nebo nic. Čína se tváří zatím, že to není možné. Takže v podstatě pokud by Trump nějakou dohodu dostal, tak by to ale muselo znamenat, že by vlastně ustoupil z těch svých požadavků. Jako vypadal by potom trošku blbě, ne? Tak já si jakože myslím, že aj keď on vyhlasuje, že nechce prijať nějakou tu čiastočnú dohodu, tak mne ten jeho vzorec toho správania v tých nejakých dôležitých rokovaniach, či už to bolo, keď rokoval so Severnou Koreou, alebo či to už bolo, keď rokoval s Európskou úniou o zavedení cieľ na automobilky, tak ten scénar jeho toho správania sa mi pripadá trošku taký cyklický, že on sa snaží stále pred nejakým tým rokovaním výjsť s tým, aby zastrašil trošku tú, aby pritlačil na tú protistranu a potom nakoniec ako keby trošku ubere z tých svojich požiadavok a nejakým spôsobom dôjde k tej dohode. A to si myslím, že na druhej strane, že možno by nejaká čiastková dohoda napriek tomu, čo on tvrdí, možno aj mohla nejakým spôsobom nastať v závere tohto týždňa, hej. Ja by som k tomu možno ešte doplnil, že ono z toho môjho pohľadu nie je úplne ako keby najdôležitejšie spraviť najlepšiu dohodu, ale dokázať to potom najlepšie predať tým bežným ľuďom. Tomu oni ako keby uverili, hej. To si myslím, že je ten kľúč k tomu úspechu. Tohle som teďka chtěl asi taky dodat, no. Ono je to vlastne pravda, to jeho auditorium v podstate, on to potrebuje prodať, no. Ono jako samozřejmě v médiích se to bude propírat, že pokud teda Trump jako nějaká dohoda bude, takže jako nedosáhl toho, co chtěl a prostě říkal, že chce kompletní dohoda, tohle je takový koškopes. Ale pokud on vstoupí do těch hal vlastně před ty své voliče a řekne, že má konečně tu velkou dohodu, tak těm lidem to asi bude jedno a budou jasné. Takže jo, to je dobrý point. No, takže bude teďka ve čtvrtek co následovat v pátek? Tady je ten tvůj obrázek. Hele, já jsem tenhle ten tvůj obrázek, co jsi tady dával na Facebook, asi 2 měsíce zpátky nebo kdy, tak já jsem to na tom našem prvním s Lukášem povídání o trzí zveřejnil a mezi tím teda, a do dneška tam teda přibyly tyhle dvě kruhy. Takže teďka jsme kde? Teďka jsme ve fázi, kdy market jako rostl a očekávání dohody a přijde teďka no progress is made? Ťažko povedať, akože tam naozaj uvidíme od toho, ako dopadnú tie rokovania, ale ja si myslím, že znova naposledy teda tweetol, koľko to bolo možno nejaký týždeň alebo 2 týždne dozadu, že nejaké to rozuzlenie alebo že tá dohoda je možno bližšie, ako by sme si mysleli. Takže ja si myslím, že znova po tomto hnutí alebo po tomto týždni vyjde nejaká správa na jeho Twitteri, že jednoducho tie rokovania
nejakým spôsobom pokročili alebo postúpili. To znamená, že možno sa dostaneme niekde túto, ale ako ja si myslím, že znova do mesiaca, do dvoch mesiacov, že znova sa to nejakým spôsobom posunie, znova tam bude niečo, že sa dostanú ďalšie nejaké krajiny na ten sankčný zoznam. Takže ja si myslím, že túto takto sa motať budeme až teda niekedy do leta alebo možno do jesene toho budúceho roku, až do tých volieb. Takže tých kolečiek tam podľa mňa priebežne dokreslím ešte celkom dosť, minimálne také dve ešte typujem. Ono to teďka začíná s prominutím strašně smrdět, protože teďka za těch posledních pár dnů se ta situace dost jako vyostřila, jo? Že vlastně, že jo, teďka nejdřív zprávy z Číny, že jako oni úplně nemají zájem o nějaké kompletní dohodě, že nebudou ustupovat z nějakých těch velkých témat. Teďka Amici dali na blacklist ty čínské společnosti, které se zabývají těm surveillance, těmi sledovacími systémy. Najednou prostě, oni to dali na blacklist, protože jako jsou potlačována jako práva muslimů v Číně, takže najednou americká administrativa je ochránce prostě muslimů, jo, v Číně. Do toho teďka se zase začaly řešit témata, což by mě by the way hodně zajímal váš názor na to, že by se začalo nějakým způsobem omezovat ty kapitálové toky do Číny, což úplně přišlo jako blesk z čistého nebe asi 2 týdny zpátky, nebo kdy to bylo. Teď se to téma začíná hodně řešit, že by některé penzijní fondy prostě nemohly nakupovat čínské akcie, že by se Amici nějakým způsobem snažili ovlivnit to složení toho MSCI indexu, aby tam ten podíl čínských společností byl menší a tak dále a tak dále. Plus ještě začala se řešit to hodně šílené téma podle mého názoru, což je delisting některých čínských akcí na americké burze, což já totálně nechápu, aby to provedli. Ale jako teď to začíná zase strašně hrotit, jo? Takže to vytváří takový dojem, že v podstatě Američani už teďka jako staví zeď před těma jednáními a Číňani taky. Já si nedokážu moc představit, že by teďka nějak jako velice přišly nějak jako zase dobré zprávy na těch jednáních. Teď jsem četl na Bloombergu, že Číňani teda chtějí zase nabídnout Američanům to, že pokud by byli schopni se dohodnou na tom, že už nebudou navyšovat ty další cla a že nebudou zavádět ty cla, které mají teďka zavést v tom prosinci. Takže by zase začali nakupovat tu soju, jo, což bylo velké téma. A protože Číňané přestali nakupovat soju, to hodně poškodilo ty americké farmáře. Ale Čína pořád operuje s těmi nákupy soji a to je tak asi všechno, ten jejich manévrovací jako ten prostor, který oni mají. Takže já osobně z toho, co jsem teď viděl, nebo co teď pozoruju, tak si myslím, že naopak, že teď by mohl přijít zase nějaký jako nepříjemný moment pro ty trhy a zase jako nějak právě no progress is made fáze, jo. Tak určite, že môže nastať aj takáto situácia, ale keď si popisoval všetky tieto veci, ktoré sa udiali v poslednej dobe, tak mne ako prvá vec napadli také tie videá na YouTube, že keď máš ako keby dva psy, ktoré po sebe štekajú cez nejaký plot, vieš, že ceria zuby, a potom sa ten plot otvorí, tak tie psy sa ukludia a už sú akože v pohode. Vieš, že ja by som sa absolútne nechudoval takýmto nejakým spôsobom, keby to prebiehalo, že jednoducho teraz chcú ako keby obe administratívy ukázať, že kto je silnejší, hej, kto je tam ten pán v tom spore, ale ako nemyslím si, že by to nejakým spôsobom vrotili. Ako tam na tej čínskej strane, tam si to viem predstaviť, že jednoducho oni možno nemajú až taký záujem o vyriešenie tejto situácie, ale neverím jednoducho tomu, že v nejakom tom polročnom horizonte, že naozaj by tam nedošlo k nejakej akože dobrej dohode, hlavne teda z iniciatívy toho Trumpa. A ešte mi napadla jedna vec, že čo si hovoril, že ten delisting tých čínskych akcií z americkej burzy, tam ak sa nemýlim, oni tam sú ako keby normálne kotované, ale to je nejakým nejakým zvláštnym spôsobom, nie? Jo, to sú tzv. Depositary receive, to sú v podstate to jako byly akcie, ale to je takový cenný papír, kdy v podstatě to emitují banky a ty máš nárok na část příjmu, respektive na dividendu samozřejmě, ale přímo tu akci nebo přímo nemáš ten majetkový podíl, jo, v té společnosti. Takže on je takový papír, který ti říká, že ano, v podstatě kopírujeme tu cenu té akcie, předáváme dividendy, ale není to v podstatě akci jako taková. No, takhle se listují všechny jako čínské společnosti ve Spojených státech, jo. Což je ale docela jedno, jo, ale ten já si vůbec nedokážu představit, jakým způsobem by měli donutit, jako vynutit to zrušení toho listinku těch akcí, protože to by museli někdo odkoupit, jo. Ty bys v podstatě musel donutit tu čínskou společnost,
třeba Alibabu nebo někoho jiného, aby ty akcie odkoupili, anebo aby to listli někde na nějaké jiné burze prostě. Určitě taky jednoduché. To je strašně zajímavé. Já jsem si četl zajímavou právě, že třeba když zaváděli Američani sankce na Rusko, tak přes všechny ty sankce, které měli, tak přesto v Americe jsou pořád listované ruské společnosti, protože nebylo možné nějakým způsobem prostě delistovat. Jo. Takže já si myslím, že tohle nehrozí. Jo. Doufám, protože já mám Alibabu, mám Tencent a mám JD. Já těž, takže doufáme minimálně dva, já čo jsme tu. Jo, ale takže tohle si myslím, že jakoby, já si to nedokážu představit. Ale to téma těch penzijních fondů, změny indexu, prostě složení a tak dále, to si myslím, že už je něco, co mě osobně nenapadlo před pár týdny. A teďka je to něco, s čím zase Amerika může na tu Čínu docela efektivně tlačit, protože Čína prostě potřebuje ty dolary. Jo? Oni potřebují, aby tam ten dolarový kapitál tekl, protože yuan nikdo nechce. A Čína potřebuje mít dolary a tam mohla nakupovat všechny ty potraviny, suroviny a tak dále a tak dále. A je to něco, co jako čím můžou na tu Čínu působit. No. A otázkou je, jak by se to projevilo na těch západních trzích. Samozřejmě, že se to projeví na těch čínských trzích, ale jako třeba kdyby tohle zavedly nějaké limity prostě kapitálové a tak dále, což by v podstatě znamenalo, že Amerika poprvé začne zavádět nějaké kapitálové jako omezení na pohyb kapitálu. Tak pokud by tohle zavedly, tak je to něco, co, že jo, ty trhy to docela vyděsilo, v Americe, tam byly docela pěkné výprodeje potom, ale jako nějaký reálnější, zásadnější dopad mimo ty čínské tituly já osobně nevidím, no. Uvidíme. Ako já si myslím, že toto je trošku aj dvojsečná zbraň, pretože americký dolar je de facto rezervnou menou a tým len mu podkopujú vlastne tú dôveryhodnosť, hej. Jako myslím si, že důvěru v dolar úplně nutně tímto nějak zásadně podkopat nemusí, protože se nebavíme o nějakých velkých částkách. Jo? Tam jsem četl, tak pokud by se bavíme o nějakých desítkách miliard dolarů. Spíš jako by to, spíš to podkopá důvěru v ten kapitálový trh jako americký, jo? Protože tam si chodí z firmy celého světa pro peníze a teď začnou hrát prostě Američani tuhle kartu. Jo? Jenže kam zase jinam chodí? Do Evropy? Že pořád ta pozice samozřejmě je docela. No, je to téma, které si myslím, jako teďka může ten trh zase začít docela řešit. V každém případě, pokud někdo vlastní ty čínské tituly, jako my s Tomášem, tak to pro něj dobrá zpráva není. No. Ale uvidíme, jestli opravdu. Zase na druhou stranu, jak se to vezme, no, zase to trošku zlevňuje ty čínské společnosti, protože pokud na tom trhu budou levnější, ale prostě pořád budou ty jako růst, tak možná jako na příležitost nákupu, no, těžko říct. Tak já si určitě myslím, že v zásadě každý, kdo jde investovat do Číny alebo prostřednictvím čínských akcí, tak musí trošku počítat aj s takými nějakými politicko-ekonomickými rizikami, takže to si myslím, že k tomu patří. To rozhodně. Dobre, už keď sme to načali, akože toho Trumpa a tie voľby, tak čo by ste povedali, že ako dopadnú tie budúcoročné voľby? Ako to vidíte? Trump vyhraje. Ja si tiež myslím. Ja som mal špatný prognostik. Ja som čekal, že vyhraje, že nemá Trump šanci, jo, v tých prvních voľbách. Ale keď sa na tým zamyslíš, tak tie 3 roky dozadu, pokiaľ si správne pamätám, tak akože on vyhral iba vďaka tomu americkému volebnému systému, že kde sa to tam hlasuje po tých jednotlivých štátoch. A on, čo sa týka celkového počtu hlasov, on mal nejaké 4 milióny menej hlasov ako Clintonova, takže teoreticky ten tvoj tip bol aj vtedy správny, len teda môžeš poďakovať tomu volebnému systému, čo majú v Amerike. No jo, ale ja si myslím, že nemá absolútne vôbec žiadnu šanci. Ako, jo. Ja som... No pak samozrejme pár dní už pred tými voľbami, tak som si to nemyslel, ale proste, když začal kandidovať a tak dále, tak som říkal, že to je joke, že prostě v žádném případě, no ale já nevím, já si myslím, že jako vyhrát může. Pro mě osobně, když jsem se tak jako díval na to své portfolio, tak pro mě osobně by to byla, já bych úplně, nejlepší situace by byla pro mě, kdyby asi Trump vyhrál volby a dohodl se s tou Čínou, ale to asi nejsem jediný, kdo by z toho jako těžil. No. Tak to myslím, že by se těšilo vela lidí, no. A myslíte si, že kdyby Trump prohrál, že ty trhy jako půjdou dolů? Asi jo, ne? Ja si myslím, že hej, no, tak ako on má istým spôsobom nejak, teda on robí nejakú tú expanzívnu fiskálnu politiku, či už vo forme daní, alebo celkovo sa snaží nejak podporovať tie zisky tých korporácií, hej, takže
Podľa mňa by to bola skôr negatívna správa pre A, ale zase by tak to téma Číny trošičku odpadlo, ne? Možná. Tak záležalo by o tom, že či by jeho nastupca mal nejakú ochotu to a do akej miery by mal ochotu to riešiť, hej. Asi. Ja by som tam ešte povedal, že tam podľa mňa ako veľmi výrazne bude závisieť to, ako sa to vyvinie aj o to, že kto proti nemu v rámci tých demokratov bude ako kandidovať. Hej? Že keby to bol napríklad ten Sanders, ktorému sa dávajú ako relatívne také veľké šance, že v rámci tých demokratov by mohol byť ako keby tým protikandidátom Trumpovým. A Sanders je známy tým, že on má trošičku také socialistickejšie ako keby videnie toho sveta, že jednoducho chce tam odpúšťať študentom nejaké pôžičky, ktoré chce financovať nejakou daňou na Wall Street a chce zakazovať, lebo dlhé roky kritizuje spätné odkupy akcií. Tak to si myslím, že on keby vyhral v porovnaní s tým, keby vyhral Trump, akcie by si to mohli celkom výrazne odniesť. Takže to je podľa mňa taká otázka, že záviselo by, že kto tam proti nemu nakoniec bude stáť z tých demokratov. To rozhodně. Sanders, ty tam, že jo, tam jsou tři ty hlavní, Sanders, Warrenová a Biden. Já mám za to, že zatím Biden je největším favoritem, ne? Môže byť, ale čo ja som zachytil také tie zahraničné médiá, tak ako ten Sanders, on je taký najviac, ako keby najviac priestoru sa mu venuje z toho, čo ja som si tak všimol. Neviem, z akého je to dôvodu, ale o ňom čítam najviac článkov, takže môže byť. Inak to ste zachytili, že zhruba pred nejakým týždňom, že mal infarkt? Ne. Alebo nejakú takú srdcovú príhodu. No, že normálne bol v nemocnici nejaký. Takže tiež si myslím, že ako celkom si ako keby nakladá tých povinností a tých príprav pri takomto zdravotnom stave, no tak ale uvidíme, ako to nakoniec zvládne celé. No. Tak on už je nejmladší, že jo? To je ešte starší než Trump. 78. No. To bol vlastne starší prezident. Asi áno. A inak ja som tak chcel ešte doplniť, že podľa mňa tomu Trumpovi hrá do kariet aj to, že aspoň čo si pamätám nejaké tie posledné desiatky rokov, že väčšinou tí americkí prezidenti, že tam vydržali dve funkčné tie volebné obdobia. Že málo kto bol ako keby len tie 4 roky, takže možno, že aj tí americkí voliči to majú nejak tak zakorenené, že keď už sa tam niekto dostane, tak ako mal by tam vydržať dlhšie, aby tam aj niečo dokázal. Máš štatistickú výhodu. Což nás hezky přesouvá k dalšímu tématu, a to je ten impeachment slavný. Zase téma, které teď se... Já nevím, já jsem byl docela překvapený, že ty trhy na to jako docela reagovaly, když se to objevilo, to téma. Šance na to jsou jako minimální, ne? No, nevím, kdo se toho ujme. Já. Idem já to dám. Hele, co já, jak dobre, já to chápu celý ten proces, jo? Tak že jo, tak většina v tom ve sněmovně reprezentantů mají demokraté, v senátu mají republikáni. Ten impeachment proces, to předvolání navrhujou demokraté, pravděpodobně to tou dolní sněmovnou projde. Pokud to projde, tak se to dostane do senátu, kde se o tom bude jednat a senát to v žádném případě neschválí, protože tam potřebuje 2/3 hlasů. Tak to chápu já. Tak. Takže teď je pouze o to, že demokrati si udělají tu svoji show v Senátu, kde bude sestavena komise, bude se tam o tom jednat, budou to plná média, ještě víc to polarizuje tu politiku. Ale pokud se neutrhne spousta republikánů, jakože jsou tam nějaké signály, že někteří ti republikáni by mohli proti tam povídat, ale 2/3 prostě podle mě ne. No, podle mě veľa, no, velmi veľa. Tak prostě oni to potom odmítou a je to vyřešeno, jo. Takže jako za mě to není velké. Ja by som tam ešte možno dodal, že aby to tí demokrati tým nedosiahli presný opak, lebo napríklad snažili odvolávať Clintona naposledy, keď on bol prezident, tak jeho nejaká historická obdoba potom, áno, toto je ten obrazok, ale čo sa týka toho Clintona, tak napríklad po tom neúspešnom pokuse o jeho odvolanie, tak jeho nejaká popularita sa dostala na rekordné maxima, lebo ľudia si to asi vyhodnotili, že jednoducho je to prezident, čo robí niečo správne a jednoducho ostatní politici proti tomu bojujú, takže ja sa ešte obávam, aby to nemalo v konečnom dôsledku úplne opačný efekt pre toho Trumpa. No to je super jako point, no, to si myslím, že on z toho jako dokáže vytěžit. Jo, to s tebou souhlasím, no. Ten jeho hon na čarodějnice, jak on pořád říká a tak dále. Jo, no, to by mohl docela. No uvidíme, ale tím tou, co já tomu rozumím, nebo jak to chápu, tak tou sněmovnou reprezentantů to pravděpodobně asi projde a pak jako ten proces bude nastartován, takže si v podstatě Amerika užije téma před volbama kousek. V podstatě se asi nebude řešit nic jiného, no.
Ale na trhy za mě jako to žádný dopad reálně asi nemá. Co myslíte vy? Budeme mať priestor na nákup. No jinak tady máme korekcičku na tom S&Pčku. Co myslíte? Budeme? Pod tu linku budeme ještě níž? Myslím, že všetko bude závisieť od toho štvrtka teda a od tej činy a či sa dohodnú. A myslím si, že kdyby sa nedohodli, že tam bude nejaký veľký výprodaj? Ja si to skoro ani nemyslím. Ako. Ja si myslím, že by tam bol výpredaj. Ako určite by si sa dostal, aspoň z môjho pohľadu, pod tú linku, ktorú ukazuješ. Hej, a ja som v tomto s Lukášom, tiež mi to ako príde, že ten trh je teraz tak neutrálne ako keby nastavený, že nie je ani moc vysoko, ani moc nízko a jednoducho sa čaká na to, že akým spôsobom sa to vyvinie. Ja by si trošku... Pardon, pôjde. Ešte z tej druhej stránky, hej, že možno tá, možno to keby došlo reálne k nejakej čiastkovej dohode, tak by to malo možno nejaký krátkodobejší dopad na tie trhy, hej, lebo vlastne potom by sa spustila lavina toho, že Fed by možno nemusel tak uvoľňovať monetárnu politiku, teda nemusel by nejak rapidne znižovať sázby, čo by vlastne brzdilo tie trhy v raste, hej. No, ja by si skoro myslel taky, že ešte pred pár dny, že jasne je to dobré a tak dále. Že teďka, jak začali přicházet ty špatné zprávy ohledně těch sankcí a prostě těch toho backlistu a toho a NBA v Číně teďka bylo zakázáno. Jste to zachytili. Ano. Tak jako mně to připadá takové, že prostě ten trh už se pomalečku připravuje na to, že ty špatné zprávy můžou přicházet, ta korekce přece jenom přišla, nějaká docela jako velká. A že teďka, když se vlastně nedohodnou, že už se s tím tak trošičku jako možná i počítá. Že to úplně už je to započítané v ceně podle je to, toho. Že to úplně, asi ne 100%, ale do značné míry. Jo, takže samozřejmě, že pokud v pátek přijdou, že jo, zase nic, budeme dál jednat. Záleží taky, jak to budou prezentovat. Jo. Pokud řeknou, nic se nestalo, budeme dál jednat. Za mě tohle je úplně jako neutrální jako záležitost. Pokud Trump něco začne tweetovat zase o tom, že Čína není schopná se dohodnout a pořád prostě nechtějí tohle a budou přicházet ještě další sankce a tak dále, tak pak samozřejmě nějaká reakce být může. Ale že by to bylo něco úplně velkého a že by to trvalo několik dnů v řadě, si úplně nemyslím. Ako ještě k současné situaci, hej, na těch trhoch, tak si myslím, že ty trhy je ještě relativně na... Lebo my jsme dost blízko, dá se povedat, historických maxim, jsme nějaké 3%, hej, S&P, na S&Pčku. A myslím si, že to do značné míry podporuje tu, dá sa povedať, vysokú úroveň na tých trhoch to, že ten Fed vlastne, že sa počíta čím ďalej s väčším a väčším uvoľňovaním, znižovaním sadzieb zo strany Fedu, hej. Ale to je tiež ako, že istým spôsobom obmedzený priestor, hej, keby si tam mohol dať jardo výrpy, hej. Mm-hmm. Tak vlastne sa počíta so 78% pravdepodobnosťou, že raz sa znižia sadzby na najbližšom zasadnutí v oktobri a vlastne v decembri so 50% pravdepodobnosťou, že bude zniženie o ďalších 25 bazických bodov. Hej. A veľmi si neviem predstaviť, že by nejakým spôsobom Fed znižoval sadzby rýchlejšie ako po 25 bazických bodov, takže ten priestor je tam, dá sa povedať, sa vyčerpáva a ako samozrejme môže Fed prekvapiť tým, že navrhne nejaké opätovné, spustí program kvantitatívneho uvoľňovania, čo akože by istým spôsobom pomohlo zase tým trhom, ale skôr si myslím, že ten priestor nejak sa postupne zužuje. Hej, ja som tady dal jenom ešte tú bilance americké centrální banky, pretože jedna vec sú samozrejme tie sazby, ktoré sa snižujú, druhá vec je to, že Fed teda už jako začíná zdávat to bilanci navyšovat. Pavel říká, že to není způsobeno tou ekonomickou situací, ale tím napětím na mezibankovním trhu. Každopádně to uvolňování začíná probíhat a že jo, teď nová zpráva. Včera Pavel oznámil, že zavedou zase to navyšování té bilance prostřednictvím nákupu dluhopisů. Takže ta podpůrná měnová politika zase jako v plném proudu. Evropa taky. A těm trhům by to podle mého názoru pomáhat mohlo. Obzvlášť v situaci, kdy to ocenění akcí... Máte pocit, že ty akcie jsou drahé dneska? Když se podíváme na S&Pčko 3000 dolarů. Skrz to, že podle toho, cez čo se na to pozera, že jakože, ja keď som pozeral nějaké price earningy, tam jsme teraz pri tých forwardových někde na úrovni možno 16,5, 16,7 a to jsme presne na nějakom 20-ročnom historickom priemere. No. Tohle je myslím, že ještě o jedno slajdík nižšie, keď pôjdeš, tak tam to je vidieť.
tam sme presne na 25-ročnom priemere, takže ja preto som hovoril, že tie akcie podľa mňa sú teraz akože tak akurát ocenené z hľadiska nejakého historického kontextu. A keď si to porovnáš napríklad s tou dotkom bublinou, tak akože sú podhodnotené, ale keď si to zase porovnáš s, ja neviem, s tým, kde boli tie akcie v 2009, tak sú ako keby trochu vyššie, takže ako veľmi, veľmi ťažko povedať, ale môj osobný názor je taký, že z hľadiska tých PIčok forwardových sú tie akcie ocenené tak akurát. Jo, já s tím naprosto souhlasím, tohle je perfektní graf. S tím, že já bych jako chtěl připomenout ještě jednu věc, co se týče těch price earning ratio, tak ono je jedna věc počítat price earning v situaci, kdy jsou sazby, tady máme, ten, když byl ten vrchol před krizí vlastně 2,6, 2,7, tak ty píčka byla 15,7. Teďka jsme na 16,8, s tím, že tady je obrovský rozdíl mezi těmi datumy, a to je ten, že tady byly úrokové sazby v Americe na 5%, tady dlouhodobé, tady jsou na 1,5. Takže logicky samozřejmě v momentě, kdy ta tržní úroková sazba je nižší, tak ta píčka musí být vyšší, no? Protože ten zisk vlastně průměrný, ta průměrná tržní úroková míra je nízká, návratnost je vyšší. Když je vysoká úroková míra, návratnost je nižší. Takže těch 16,8 nejenom, že je to průměr historický, ale je to průměr při extrémně nízkých úrokových sazbách. Takže ten průměr by klidně mohl být, nebo ta úroveň by klidně mohla být výrazně vyšší a pořád by jsme byli, když se srovnáme s tím, kde byly tehdy ty úrokové sazby, tak pořád by jsme byli jako relativně levní. Že já si taky myslím, že ty akcie jsou oceněné relativně v pohodě. Skoro až bych řekl, že historicky, přestože jsme podle toho 25-letého průměru na nějakých těch úrovních, tak historicky ty ceny jsou možná ještě lehce trošku pod tím průměrem, pokud zohledníme tu vyšší úrokový sazeb, protože pak ty úrokové sazby nebyly nikdy tak nízké, jak jsou teď. Takže já z tohoto pohledu za mě ty akcie pořád jsou ještě relativně v pohodě. Není to žádné terno, samozřejmě. Chtělo by to nějakou prostě pěknou korekcičku, víš, to, co teďka tady bylo třeba v tom prosinci loňského roku, to bylo krásné. Něco přijít určitě může, ale ještě teďka třeba, když zohledníme prostě to masivní uvolňování té měnové politiky, Fed, prostě ECBčka, no, tak prostě ten prostor tam pořád je, a když se fakt něco jako zásadního nestane, a nemyslím si, že s tou Čínou se něco zásadního stane, tak já si myslím, že ten konec roku klidně můžeme uzavřít ještě, no, konec roku, to je možná brzo vele predikovat, ale třeba za rok, před těmi volbami, tak můžeme být takový klidně i výrazně výš, a mě by to nepřekvapilo prostě. No. Víme, co s tím udělá. Nemáme k tomu asi moc co dodat, jakože asi souhlasíme všetci s tímto. Taky druhá věc je, jsou ty, ta výsledková sezóna. No, to jsme taky chtěli trošičku o tom pobavit. Já jsem si našel pár věcí tady, pár grafů. Což taky je docela zajímavé pro to ocenění akcí. Jsme z nějakého důvodu ty okna zavřeli. Ono totiž teďka jsme ve fázi, kdy samozřejmě zpomaluje ta ekonomika a tak dále. A všichni čekají to, že budou výrazně klesat. A tady to mám, ten graf jsem chtěl ukázat. Že budou klesat zisky a tržby. Ale ty projekce na ty další roky, na ty další kvartály už jsou docela dobré. Jo. Tohle je projekce na tohleto čtvrtletí, to znamená třetí kvartál. Čeká se, že by měly ty EPSka klesnout do nějaké 4%, tržby mají přesto růst. Ale v těch dalších kvartálech, prostě pokud ta ekonomika opravdu teďka je na tom dně, jakože já si myslím, že je rozumné očekávat, že už víc zpomalovat nebude, tak ty další čtvrtletí, pokud se to trošku stabilizuje, tak by těm akcím mohli taky docela dobře pomoct. Jako. Pokud by fakt ty tržby a zisky začaly růst, tak ten prostor na těch indexech prostě dalšímu růstu se otevře. Myslíte si, že je ten výhled, jako, co, nějakým způsobem souhlasíte s tím, jako, že ty další kvartály, že to začne zase zrychlovat? Ako nechcem byť pesimista, ja by som bol veľmi akože opatrný, čo sa týka týchto prieskumov, lebo ako aj keď sa pozrieš do minulosti, čo sa očakávalo pred dotkom bublinou, čo sa očakávalo pred hypotekárnou krízou, ako tiež sa očakávali rasty, hej, a nakoniec
tie firmy istým spôsobom myslí, tie očakávania, hej. Ale ako zatiaľ to, čo sa týka analytikov, vyzerá v pohode. No, no jo, ale bublina.com a krize, to byly trošku jako jiné situace, než tohle, co pozorujeme, nějaké prostě zpomalení. Já osobně absolutně žádnou krizi nevidím ekonomickou, jako tady teďka. Ty jo? Ako o krizi by som sa akože tiež veľmi nevyjadroval, hej, ale nejakým spôsobom nejaká recesia, akože to si myslím, že by teoreticky mohlo hroziť, hej, ako keď sa pozrieš na Nemecko, hej, a na iné krajiny v eurozóny, hej, Čína, dá sa povedať, tiež spomaľuje, hej, posledné dáta zo Spojených štátov, PMIčka, aj z trhu práce, akože, ktorý je síce silný a nezamestnanosti klesla z 3,7 na 3,5%, ale zase na druhej strane musíš vziať do úvahy aj to, že tá dynamika, ten hnací motor trošku ako keby spomaľuje. Hej, počet novo otvorených pracovných miest je najnižší za trojmesačný priemer je najnižší od roku 2016, tuším, hej. Najmenej otvorilo sa pracovných miest v súkromnom sektore od roku 2012, hej. Na druhej strane vláda sa snaží nejakým spôsobom robiť akože to nie je fiškálny stimul, ale do istej miery by sme to mohli kategorizovať tak, že proste sa snaží práve, že v tomto období najviac pracovných miest otvárať, aby istým spôsobom ten trh práce udržal, ale tá dynamika toho trhu práce proste spomaľuje, hej. To znamená, že aj keď sme videli ten pokles nezamestnanosti, tie vyhliadky do budúcna sú horšie, ako boli napríklad pol roka dozadu, hej. A vlastne keď sa premostím naspäť k tej Číne, čo si myslím, že je hlavný faktor, ktorý bude udávať ďalšie trendy, tak jednoznačne tam tie Spojené štáty a celkovo podľa mňa aj celý svet potrebuje tú dohodu, lebo pokiaľ k nej ide, myslím si, že dosť veľa stimulov už je teraz započítaných v trhu, hej. Jasné, že keď pozeráme na forwardové píčka, tak si niekde na úrovni na nejakého priemeru, ale keď porovnáš si súčasné ocenenie s tým, napríklad ako v minulosti sa vyvíjali nejaké predstihové indikátory, tak sme v podstate vyššie zatiaľ, hej. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že v poslednej dobe sa na trhoch toho dosť veľa udialo a korekcie, ktoré sme tuto videli v rozmedzi do 10%, 5-6%, tak si myslím, že nezodpovedajú tej situácii, ktorá tu bola. Hej. A nezodpovedajú preto, lebo zatiaľ akože je to podporované tým, že výnosné dlhopisov klesajú. Fed sa snaží nejakým spôsobom podporovať, vlastne celý svet má expanzívnu monetárnu politiku, takže zatiaľ je to pri živote. Hej. Ale už chodia zle data, už sa nejakým spôsobom ukazuje to, že tá situácia sa komplikuje a v podstate keď nedôjde k tej dohode, tak si myslím, že tam bude pomerne prudký výpredaj. V tomto s Lukášom určite súhlasím, ako ja tiež by som tú krízu nejakým spôsobom neprivolával. Mne to príde niekedy až moc komické, ako niektorí ľudia 5 rokov v kuse stále hovoria, že už príde kríza 2017, 2018, 2019 a tak ďalej, že to stále posúvajú o ten rok. Ale myslím si, že pokiaľ by malo prísť k nejakému spomaleniu alebo k nejakej, nedaj Bože, kríze, tak si myslím, že presne ako toto bude ten starter toho celého, ten Trump, ten jeho Twitter a to, tá situácia celkovo s tou Čínou. Ale ako celkovo si tiež nemyslím, že by to malo byť úplne zlé, čo nás čaká v najbližších rokoch, ale tiež presne ako Lukáš hovorí, nie všetky tie dáta, ktoré prichádzajú, či už z Ameriky alebo z Európy sú pozitívne. Takže tiež by som to skôr videl na možno trošku také nejaké ochladenie alebo spomalenie ekonomiky. Ja by si strašne přál nejakú korekciu na tom trhu. Jo? Mne tenhle ten trh nebaví sa posledných pár mesiacov. Tenhle ten výprodej z toho konce roku 2018 byl naprosto skvělý. To byl poslední doba, kdy jsem jako nějak ve větších jako objemech nakupoval ty akcie. Myslím, že jestli si vzpomínáte ty Vánoce, to bylo úplně crazy. Tam prostě na nízkých objemech nic se nedělo, trhy 5% dolů za den, pohoda, jako, nebo kolik to bylo. A chtělo by to něco, protože samozřejmě ještě těch rizik tam spousta, vidíme to všichni, jo? Zpomaluje nám ta ekonomika, jasně, Čína, Amerika, všechno jasně, že ty trhy prostě pořád jsou nějak jako extrémně stabilní v podstatě, až nic se neděje. Chceš nejaký takýto výpredaj, nejakú korekciu, tak treba sa Trumpovi nabúrať na Twitter, hacknúť a niečo tam napísať. A myslíš, že by to stačilo?
Vidíš, ja si myslím, že keby kolik on už toho jako řekl velice, jako no, jo, na tom ten. Tak ale vidíš, že ty trhy na to stále reagují, vieš, keby si to zase vyeskaloval a napísal tam něco zatím nejhorší, co bylo, lebo například aj ten začátek tohto roka, tu korekciu cez 20%, co jsme mali, či to bylo ještě koncem minulého roka, pardon, no. Tak to tiež v zásadě nebyla nějaká kvázi ekonomický problém, ekonomická kríza, ale to bylo celé jako spôsobené politickou situáciou, takže já si myslím, že určitě, že keby se ti to podarilo, k čemu tě samozřejmě nenavádzam, ale keby se ti to náhodou podarilo a něco negativné bys tam napísal, tak si myslím, že určitě nějaký 10% pohyb bys tam vedel spravit. No, na té korekci z toho minulého roku bylo strašně zajímavé to, jako to, co se dělo v tom prosinci, protože tam fakt nebyly žádné data, prostě nic nového, absolutně nízké objemy na tom trhu a prostě to S&Pčko šlo dole na nějakých 2-3 a za pár dnů jsme byli zpátky na 2-6, 2-7, no za pár dnů, za pár týdnů. A za pár dnů jsme šli taky jako velké pohyby. Ale tam jsme se aj bavili, já dotuším, že o tom, že tam dost výrazně rastly tě výnosy na dlhopisoch. Jo, no? Určitě. No to bylo tady, jo, to bylo tohle. Aha. Ale tady, na ty Vánoce. Tam už prostě ty výnosy nějak jako nerostly, tam naopak klesaly, ale ten trh prostě chytnul nějaký panický mod. Ono čas od času se stává, že prostě ten trh jako pod tu svojí tíhou začne padat bez nějakého úplně... Tohle bych si přál, kdyby zase se to opakovalo prostě, jo. Inak to je veľmi zaujímavé, čo sa udialo, lebo zo štatistického hľadiska je december jeden z neúspešnejších mesiacov, hej? Reakciové trhy. No, tak tady nebyl. Minimálně těch 2,7 aspoň to S&Pčko, jo, nebo samozřejmě ještě trošku nic, když jsme šli. A mě teraz napadla taká věc, už keď jsme tu načali tu krízu, o které se tolko rozpráva, že čo myslíte například, čo bude robiť Bitcoin, lebo to je například věc, která pri poslednej nějaké velké kríze v tom 2008-2009 prakticky ještě neexistovala, takže to je také neprebádané úmě. A som rád, že žijem práve v tejto dobe, v týchto rokoch, že asi teda to zažijem na vlastnej koži. Čo si myslíte, ako to bude reagovať, keď príde k něčemu reálně jako zlému? No my jsme to řešili s Lukášem už na některých z těch posledních. Já osobně si myslím, že Bitcoin není jako safe haven, jo, bezpečný přístav, ale mohl by být v případě, pokud by to bylo fakt jako hodně, hodně vážné. Ale jakože hodně vážné. Jo, že už bychom se něčo, bavili... Něco například jako se ho Venezuela děje, hej? Tak no, jako situaci možná. No. A to si myslím, že je velmi málo reálné. V dnešním západním světě. To jako zatím nevidím prostě absolutně. No, to by se museli změnit politické, ještě jiní politici by museli být přijít ke kormidlu než ti současný. To říkám i při plném vědomí toho, kdo teďka sedí v Americe jako na pozici prezidenta. Takže za mě to jako není úplně ještě bezpečný přístav. Prostě pokud by přišla nějaká krize, tak lidi půjdou do zlata, půjdou do treasuries, jo, půjdou do Ameriky, půjdou do dolaru. On není úplně důvod teďka nakupovat v nějakých velkých objem Bitcoin. Zase na druhou stranu je pravdou, že Bitcoin nepotřebuje nějaký velký objem kapitálu k tomu, aby hodně rostl. Jo. Takže tam je trošku paradox to, že tam stačí fakt, aby se tam nahrnulo pár desítek milionů dolarů a ta cena může poměrně výrazně vyskočit. Ale to ještě neznamená, že to je bezpečný přístav. To pouze znamená, že pár lidí se rozhodlo, že si do něj zaparkuje své jako finance a tomu Bitcoinu to může výrazně pomoct. Jo. Ale že by to měl být nějaký jako úplně bezpečný přístav dnes, nevím, nemyslím si to. Ale jakože aj to zlato, hej, keď si pozrieš ten graf, hej, tak... To by všechno zajímavější, no. Tiež klesalo, hej, vlastně, tiež zaznamenalo pokles počas tých obdobia v roku 2008, hej. Ako ja som minule pozeral, že... Hľadal som nejaké aktívum, ktoré, alebo nejaké ETF fondy, ktoré priamo ťažili z tej krízy. Hej, akože ETF-ka na zlato ako boli asi mierne na tom lepšie, ale fakt som akože tam nenašiel niečo také, čo by vážne vyťažilo z tej krízy. Hej, to bola tak silná proste kríza, že bol to doslova odlev od... peňazí zo všetkého, hej. No dlhopisy jasné, ale dlhopisy kvôli tomu, že Fed znižoval sadzby, hej. No tak ako, hej, to máš pravdu, hej. Vlastne takto, hej, viem, že
tam si mi dobre dal vlastne. Čo som pozeral ETF-ko, tak najväčší výnos mali tie 20, ETF-ko zamerané na 20 ročné dlhopisy, hej. Toto zaznamenalo naraz, tuším, že okolo 25-30%. Tak, hej. No a, teď, a to byly tehdy výnosy na 5%, jo. Dneska, kdyby nějaká krize přišla, tak dneska už je tam asi jenom to zlato, jo. Jinak ten trh to semele asi komplet. Jo. Bondy, samozřejmě ty americké výnosy by jako šly dolů, ty ceny nahoru, ale ten prostor už tam také není, bůh ví jak velký, že jo, k tomu růstu. Takže dneska, pokud by měla přijít nějaká krize, tak prostě asi nejlepší, co můžeš udělat, je být v keši. Asi být v keši. A čakať. Jo. V keši a čakať. Jo. Nakupit kredit default swapy. No. No, ale jako... Nemám pocit, že prostě můj scénář základní je takový, že se vydáme prostě tou, já nechci říct úplně japonskou cestou, protože to není úplně to, co asi ten západ čeká, i když možná Evropu trošku jo, ale prostě nízké sazby, nízký růst, nízké výnosy, nízké zisky, jo, na všech aktivech dlouhodobě. Zlá demografia, ještě bych tam dodal. Jo. A tohle může být klidně dalších x let prostě. Žádné velké cykly hospodářské, protože ten hospodářský cyklus z minulosti vždycky souvisel i s tím úvěrovým cyklem. Jo? A teď prostě ten úvěrový trh ve světě je mrtvý. Já si myslím, že to období, které jsme teraz viděli, hej, 10 rokov nějakého toho rastu, respektive nějaké té stagflácie, hej, bylo do jisté míry zapříčiněné aj tím, že neurobila sa nejaká tá dobrá kombinácia monetárno-fiškálnej politiky. Hej, keď sa pozrieš na Európsku centrálnu banku, tá proste ide non-stop, neviem koľko už rokov, proste nulové sadzby, QEčko sa ešte len pred pred rokom, alebo kedy sa to vlastne zrušilo, hej. Mm. Teraz zase sa zavádza nové proste, ale tie monetárne stimuly ti nafúkli bilanciu ECBčky, ale ti nejakým spôsobom nezabezpečili rast, hej. Ale vieš, ty potrebuješ na to, aby si dostal čo najvyššiu využiteľnosť, hej, pre ekonomiku, z tých monetárnych stimulov do toho zapojiť až fiskálny stimul. Pretože monetárny stimul ti urobí čo? Ti zniží náklady na financovanie, hej. A de facto tie lacné peniaze by mali využívať ako keby vlády, hej, a mali by do istej miery trošku akože expanzívnejšie reagovať, aby podporili ten rast. Problém ale však bol, že to sa dialo možno rok, dva po kríze, kedy Európska únia proste odsúhlasila nejaký zákon, kedy každá jedna krajina sa musela zaviazať, že istú časť zo svojich rozpočtov proste bude investovať do podpory toho hospodárskeho rastu, či u nás to bolo na Slovensku šrotovné napríklad, hej. Ale keď sa pozrieš na tie posledné roky, hej, tak Nemci majú proste brutál prebytky, hej, 5%, hej. A ako ty by si potreboval proste na to, aby si opätovne naštartoval ten ekonomický cyklus, by si potreboval urobiť kombináciu lacných peňazí, čo si tu mal dlhé obdobie vlastne, pretože výnosy na dlhopisov sú záporné, hej. Vlády si mali trošku možno zvýšiť tie deficity, ale nakoplo by to rast, nakoplo by to infláciu, centrálna banka postupne by mohla stiahnuť stimuly, mohla by postupne ísť vyššie so sadzbami a opätovne by si sa dostal na nejakú normálnu úroveň toho cyklu. Hej. V Amerike by si sa tiež asi nedostal na úroveň 2,5% úrokových sadzieb a možno teoreticky aj vyššie by si sa dostal, keby neprišli tie problémy s Čínou, hej. Keby Trump neprišiel s fiskálnymi stimulmi vo forme daňovej reformy, hej. Neviem, čo si vy o tom myslíte, hej. Máme tady medzi sebou tvrdého keynesiance, řekl bych. Hele, tohle skúšali v tom Japonsku a moc to tam nefungovalo. Ale Japonsko je podľa mňa úplne iná krajina, tam fakt, keď sa pozrieš tú demografiu, tak ona je značne horšia. Hej. Zase keď si pozrieš to Japonsko, my sme sa, neviem či už s tebou alebo s Lukášom, s niekým som sa o tom bavil v XTBčku, a tam sme pozerali, že akým spôsobom sa v Japonsku vyvíja HDP na hlavu, ale bolo to, že HDP na produktívneho človeka, čo normálne chodí do práce. A tam ten rast, akože už to presne nepamätám, ale bol celkom pekný. Takže to Japonsko je akože podľa mňa zase veľmi, veľmi špecifická krajina v tom, že naozaj tam veľa starých ľudí. Pár rokov dozadu som videl takú štatistiku,
statistiku, že v Japonsku, že sa prvýkrát v histórii, odkedy to eviduje nejaký štatistický úrad, že predalo viac ako keby dospeláckých plienok ako detských. Hej? To znamená, že tam ako je naozaj tá krajina veľmi stará, čo nehovorím, že u nás to nebude, ale myslím si, že najbližších ešte z 10-20 rokov by som to úplne neporovnával. Akože my tú demografiu nemáme asi až takú zlú ako to Japonsko. Jako, Japonsko... Ale oni sú úplne, čo sa týka migrácie, hej. No dobře, ale samozřejmě jako Japonsko je extrém, ale máš tady potom Itálii, máš tady Francii, jo, máš tady země, které mají vysoký podíl veřejného dluhu na HDP a ta rovnice podle mě je taková, že ve většině případů čím více zadlužení, tak tím pomalejší růst v případě těchto zemí. Jo. Já nevím, no, já si nemyslím, že to je, že ta cesta těch fiskálních... Že by se podařilo nastartovat ekonomiku. No samozřejmě tam nějaký růst může být, který způsobí, jo, pokud se budou stavět infrastrukturu a tak dále, tak to nakopne tu ekonomiku, ale nějak dlouho, jo. Ten efekt vyprchá za nějakou dobu. A co pak? Že ten multiplikační efekt, že bude tak silný, že by to odstartovalo nějaký výrazný situaci, kdy už ty domácnosti jsou extrémně zadlužené, že už se nemůžou dál zadlužovat. Jo. Já si myslím, že jsme si sáhli na nějaký strop, kdy, že jo, ta západní ekonomika strašným způsobem těžila z toho, že ty centrální banky stlačovaly postupně ty dlouhodobé výnosy od těch 80. let. Jo, přišla nějaká krize, výnosy šly níž, přišla další krize, výnosy šly níž, a tak dále, a tak dále. Díky tomu strašně rostlo samozřejmě zadlužení domácností, firem, států. Jo. A tohle bylo něco, co ten růst prostě pomáhalo živit dlouhodobě, ale dosahujeme podle mého názoru nějakých limitů a prostě... Já si dokonce ani nemyslím, že je úplně špatné, že teďka bychom třeba byli svědky. Kdyby teďka ty vlády nějak neinvestovaly, kdyby teďka prostě ten růst byl pomalý a tak dále, byl dlouhodobý a bez cyklů. No, já to nevidím nic špatného. No. V minulosti byl ten růst rychlý, ale za silnýma cyklema. Jo, prostě přišla krize, velký růst krize, centrální banky to řešily. Teď si myslím, že se může stát to, že ten růst bude dlouhodobě nízký, ale ty cykly v podstatě nebudou nějak velké. Jo. A. Že to tak nemusí být úplně nutně špatný výstup z té situace, jako která nastala. Akože... Jste prostě pomal. Hej. Jasné, určitě tam bude to istým způsobem vergovat k tomu, že ty cykly budou prostě méně volatilné, keď to tak povím, hej. A samozřejmě, že ty fiskálním stimulom nezabezpečíš dlouhodobý rast. Hej. To akože to netvrdím, to akože souhlasím s tím, co si hovoril, hej. Len... A na to, aby si zabezpečil dlhodobý rast, tak potrebuješ prostě nějaký, buď to technologický boom, alebo něco prostě. Produktivitu alebo, taky. Hej, prostě čím sa naštartuješ, dostaneš do novej éry, ako keby, hej. To samozrejme, ja len proste hovorím o tom, že na jednej strane si mal pomaly 10-ročnú expanzívnu monetárnu politiku, a na druhej strane niektoré vlády proste uťahovali, dá sa povedať, znižovali deficity a tvorili prebytky, hej, čo ide de facto proti sebe, hej. Vieš, že na jednej strane ty sa snažíš ako keby niečo, to je tak, ako keby si v aute šľapal zároveň na plyn a zároveň na brzdu, hej. No. To do istej miery a aspoň mimo, istým spôsobom nedáva zmysel. Jo, ja ti rozumiem. No. Hej, ja som chcel ešte povedať, že môžeš tam prosím ťa nahodiť ten report od toho JP Morgan, čo sme tam mali? Ja som to dneska tak prechádzal, počkaj, ja si to môžem aj takto sám s tým pohnúť. Tu bol niekde taký zaujímavý obrázok ohľadom tých ekonomických cyklov, len kým to nájdem, tu je toho strašne veľa. Toto bolo ono. Toto je ono, že tu je v zásade posledných 120 rokov uvedený v jednom grafe. Ja to ešte takto vyskúšam približiť trošku, aby to dobre bolo vidno. Tam je to akože pekne vidieť, že akým spôsobom sa menia celkovo tie ekonomické cykly. Keď si zoberieš, ja neviem, od toho roku 1900 do možno 1900, dajme tomu 60-70, tak naozaj je vidno, že tieto šedé stĺpčeky, to sú v zásade obdobia expanzie. A keď si to tak porovnáš, tak vidíš, že vždy bola expanzia a dajme tomu, že potom nasledovala nejaká recesia, ktorá trvala ako podľa výšky, ja neviem, možno polovičku alebo tretinu času ako tá expanzia. Ale keď si zoberieme tých posledných 20-30 rokov, to je presne to, o čom ste sa bavili, že vďaka tým všelijakým zásahom centrálnych bank, tak sa predlžujú tie hospodárske cykly. To znamená, že tá expanzia už netrvá v priemere 48 mesiacov,
4 roky ako predtým, ale 7-8, aj tie recesie trvajú kratšie, takže... Jo, trošku mi vypadávaš, slyšíte mě? My tě počujeme. Jo, tak ok, dnes trošku vypadával teda, ale pokračuj. V zásade neviem, pokiaľ si ma počul, ale len to som tým chcel povedať, že ako naozaj tá doba sa mení a že jednoducho tie centrálne banky robia veci, ktoré predtým nerobili a že aj my, keď sme boli zvyknutí, že jednoducho to fungovalo tak, že bolo 5 rokov expanzie a rok recesie, takže to, že to tak bolo v minulosti, nemusí znamenať, že to tak bude aj do budúcna. Ja len doplním a nadviažem, keď môžem, že vlastne, ak si spomínal, Jardo, ten rast, ktorý... Tak. A já neslyším Slovensko. Napište mi prosím vás do políčka questions, jestli slyšíte kluky na Slovensku a mě. Haló, haló. Tak, já nevím, co se děje. Dobrý, mám políčku questions, že mě slyšíte. A slyšíte prosím i kluky na... A, už vás slyším, jste tam? Jsme tu, len ještě chvíločku, prosím tě, počkej, my si tě prehodíme na sluchatka. Já jsem měl úplný blackout teďka u vás. My jsme tě těž nepočuli. Možná internet u vás nebo u mě, nevím. No, zkus něco povedať, prosím tě, teraz. Já vás slyším. Dobře, teraz na to asi pořád. Dobré. No, super. Dobrý, snad se to zase nějak neskroutí. Dobrý, no, já teda, jestli můžu k tomuhle grafu, já myslím, že to je super, já jsem počul len SK, teraz je to OK, takže problém byl asi u mě, jo. Tady píšu, že jestli byste byli v pohodě, já jsem byl mimo. Já se vrátím tomu grafu, mně to přijde úplně super graf a je to vlastně to, o čem jsme se bavili s tím, že všimněte si, že ty cykly se začaly prodlužovat právě v tom roce 1980, v 80. letech, což samozřejmě souvisí s tím, že přestal fungovat zlatý standard a zavedla se plná fiat měna. Takže začal ten život prostě na dluh a ten trval 40 let skoro. A teď narážíme na ten strop. To, z čeho ty ekonomiky žily v těch 40 letech, prostě 30 letech, tak za to teď je potřeba platit a teď jde o to, jakým způsobem se za to bude platit. Jedna možnost, jak se za to dalo platit, bylo v roce 2009, kdyby se to nechalo všechno spadnout jako do menších karet. To se nenechalo. A začalo se za to platit tím, že prostě sazby šly brutálně dolů a růst zmizel. No, takže teď několik let prostě tohle klidně může, na mého názoru, pokračovat, což asi je ta možná, nechci říct lepší možnost, ale méně politicko-sociálně nákladná. No pánové, pojďme dál, my jsme se dostali k úplně jako obecným věcem a už jako zlatý standard a tak dále. Máme před sebou výsledkovou sezónu. Co by na ní? Pomaličky nám to začíná, no, ako ja som bol celkom prekvapený, že vzhľadom na to, ako sa všade straší, že jednoducho spomalenie jedno s druhým, tak ja som si len tak v priebehu dnešného dňa nahodil tri najväčšie firmy z Ameriky, to znamená Apple, Microsoft, Amazon, a som si porovnal, že aké sa očakávajú zisky na EPS, na akciu a revenues, a som bol celkom prekvapený, že napriek tomu všetkému ako negatívnemu, ako spomaluje tá ekonomika, ako sa teraz straší s tými obchodnými vojnami, takže tie očakávania sú vyššie ako rovnaký kvartál toho minulého roka, takže ako trošku sa bojím, aby tie očakávania neboli príliš vysoké,
ako tam veľmi ťažko povedať, no ako sa to vyvinie. Zase na druhú stranu väčšinou tie očakávania bývajú tak nastavené, že aby ich dokázali tie firmy prekonávať. Je, čo si pamätám, tak vždy zhruba 70% firm tie očakávania prekoná a tie akcie tým pádom rastú. Ale tento rok, ako vzhľadom na tú situáciu, čo je vo svete, tak minimálne v prípade týchto troch techov, a ešte som tam pozeral napríklad Coca-Colu, tam je to mierne vyššie ako ten rovnaký kvartál minulý rok, ale ako čo sa týka týchto firiem, tak ja by som bol tuto možno trošku opatrnejší, čo sa týka tých očakávaní. My sme s Tomím to vlastne riešili aj predchádzajúci kvartál a tam bola situácia pomerne opačná, že tam boli dosť nízke očakávania a viac menej sme si tak akože hovorili, že tie firmy môžu viacej akože prekonať, prekvapiť, hej, ale teraz tá situácia vyzerá možno trošku viac optimistickejšie, čo sa týka tých očakávaní a firmy ich nemusia nejak splniť. Ono je, Tomáš to trošku nakousl, ono je jako vtipné u těch akcí, že velkou část toho růstu v minulosti tvořily prostě ty obří firmy. No, ty, které opravdu prostě rostly. Apple, Microsoft, Google, Amazon a tak dále. A to jsou firmy, kterých se to ekonomické zpomalení samozřejmě taky dotýká, ale dotýká se je rozhodně mnohem méně než v podstatě 95% zbytku toho trhu. No, samozřejmě, že ty průmyslové společnosti a tak dále na tom budou relativně špatně, ale tyhle ty firmy, Facebook, Amazon, Apple, to jsou tak strašně jako velké cash cow, jo? Že v podstatě stačí jenom, aby jim se trochu dařilo a ten trh můžou táhnout dál. Jo? Takže tam bude fakt zajímavé studovat hlavně to, tam se může fakt stát ten paradox, že pokud tyhle ty firmy nějakým způsobem dál prostě budou schopny vydělávat nějaké rozumné peníze, tak se může klidně stát to, že přestože většina těch firm prostě pocítí, normálních firm těch v tom S&Pčku, pocítí nějaký propad těch tržeb a zisků. Takže to ve finále nemusí být pořád pro ten S&P 500 tak špatné. To znamená, že aby som to tak zhrnul po tebe, ak som správne pochopil, čo chceš povedať, že v zásade by mali ťahať rast ziskovosti celého S&Pčka, hlavne tie technologické firmy? No môže sa to podľa mňa stát, jo? Protože oni poslední dobou překvapují jako skoro pořád. No, samozřejmě jsou tam nějaké kvartály, které jsou horší, jo, Apple, Facebook, víme, ale... Ako tam zase na druhou stranu je podle mě nebezpečné to, keď tam hodíš jeden z těch obrázků, co jsem ti posílal, kde jsou... Nie, ještě ďalej, alebo víš, že já si to preklikám sám, počkej. Toto som myslel, že zase na druhú stranu, ako neviem, že či to je dobre vidieť, ale tu je v zásade rozdelenie jednotlivých ako sektorov a že koľko percent tržieb majú z domáceho trhu z Ameriky, z USA a koľko percent majú ako keby zo zahraničia. Keď si zoberieme napríklad tie technologické spoločnosti, tak to je jednoducho sektor, ktorý má zo všetkých sektorov najmenej percent tržieb z toho domáceho trhu z USA. Oni majú, ak to dobre vidím, až nejakých 57% tržieb z mimo amerických krajín. To znamená, že tam reálne zase na jednu stranu to, čo hovoríš, máš asi pravdu, a zase na druhú stranu, keby naozaj ten deal medzi tou Čínou a medzi USA a taktiež medzi USA a Európou nebol, alebo sa to nejako naťahovalo, tak z môjho pohľadu zase tieto firmy si to môžu odniesť ako keby najviac, pretože tým, že majú viac ako polovičku tržieb z iných krajín, kde keď sa uvalia nejaké clá, tak im to môže predražiť jednoducho tie produkty. Takže zase na druhú stranu, podľa mňa z tohto pohľadu, to môže byť zase trošku nebezpečné. No ale reálne sa to dotýká z tých fakt veľkých spoločností jenom Apple. Pretože vem si, jo. Amazon ten dokonce ani medzi technologickými spoločnosti není zařazený. Jo? To je consumer discretionary proste z nejakého podivného dôvodu. Jo? Takže ten v tých technológiích není. Microsoft jako taky. Tam v podstate se ho zatím ta obchodní válka až tak moc netýká. Facebook téměř vůbec, Google téměř vůbec. Co tam máš za velké další společnosti?
To je pravda, že veľa aj z týchto firiem, nejaký Google, Facebook, že vlastne v rámci tej Číny vôbec ani nejako neposkytuje tie služby, takže to je veľmi dobrý point. Samozrejme, máš tam Micron, ty výrobce čipu a tak dále. A ty nie sú až taký veľký. Áno, Intel asi taký, ale ten má své problémy, ako už to není, ten Čína je jeho menší problém. A já nevím, no, z těch větších prostě... Jo. Ano, ano, rozumíme přesně, co hovoríš. Že to byly tyhle společnosti, které táhly to S&P do značné míry minulosti nahoru. No. Ako keď sa pozrieme, si teraz začal celkom zaujímavú vec, hej, že čo ťahalo S&P 500 nahor, tak keď sa pozrieš vlastne consumer discretionary sektor a tech, to boli dva sektory, ktoré proste dosahovali brutál nadpriemerné rasty, hej, a to vlastne potiahlo ten sektor hore. A vlastne sú to aj najviac senzibilné na cyklické výkyvy, hej. Nemusíme sa baviť o tom, že má technologický sektor väčší podiel tržieb v zahraničí alebo menší, ale proste sú to najviac senzibilné firmy, pretože je tam práve najväčšia miera v tej ceny, najväčšiu mieru tej ceny tvoria práve očakávania do budúcnosti. Hej. Ale už keď sa pozrieš na nejakú automobilku alebo na nejaké utilities spoločnosti, tak zistíš, že tam máš píčko 4-5. Hej. A pozri sa na nejakú tech firmu, tak má píčko 30. A prečo má 30? Lebo sa očakáva, že v priebehu 2 rokov proste bude mať taký rast, že to dobehne. Že to dobehne, hej. Tak preto vlastne aj spolu, keď sme pozerali Jardo, hej, tak sme pozerali vlastne tie forwardové píčka. Hej. A práve tým môže byť ten rast ohrozený, hej? Jasné. Inak tým sektorom ešte ja som mal taký jeden zaujímavý obrazok. V podstate tento obrazok znázorňuje nejakým jednoduchým spôsobom popísaný ekonomický cyklus, či už je to akože z hľadiska toho, že čo sa deje, hej, alebo ako na to reagujú jednotlivé sektory, hej. Že napríklad, keď si všimneme, hej, keď sme pred koncom roka 2018, keď sme zažili obdobie, kedy rastli ceny komodít, to sme videli narast cien ropy, hej, rastla taktiež inflácia, hej, keď si spomínaš, Jardo, tak vlastne ten energy sektor a materials, v podstate ono to presne sedelo, hej, že boli na tom najlepšie. Hej. A teraz dá sa povedať, že sa nachádzame niekde v tomto pásme, hej, kedy vlastne dochádza k tomu, že komodity klesajú a na druhej strane aj HDP začína spomaľovať. Hej. A keď si pozrieš teraz, akože, akú majú za posledné 2 mesiace výkonnosť, ktoré sú najviac výkonné sektory, tak to máš práve staples a utilities. Hej. Vlastne, no. Jak tady chcem... Ľudí pozrieť aj na Bloombergu. Ale jak chceš, no? No inak tady chcem práve k tým EPS-kám. Tady to je taký sektorově vlastne vidieť, kde sa očakávajú tie najväčší propady vlastne tých EPS-ek. Vypadá to, že nejhorší by mal práve dosažen ten energy sektor. Materiál taky, no. No. Tomuto mi teraz ešte napadlo, že tam bude celkom zaujímavé sledovať, lebo v zásade sa hovorí napríklad pri tom Apple, aj pri tom Microsofte, že jednoducho tie firmy už nejakým spôsobom predajom toho hardveru týchto vecí, že už narazili na nejaký ten tiež strop, že jednoducho už sa nedá viacerým ľuďom predať iPhone, iPad a tak ďalej. A že tie spoločnosti sa viac menej orientujú hlavne na tie služby, na nejaké tie pravidelné mesačné ako platby. Že jednoducho svojich užívateľov uzatvoria do toho ekosystému, že jednoducho človek si tam nakúpi nejaké tie hry, nastreamuje nejakú tú hudbu, nejaké filmy a tak ďalej. Takže to si myslím, že toto je fakt vec, že ktorá tým technologickým firmám, či už tomu Microsoftu, ktorý chce riešiť takto napríklad nejaké tie gamingové platformy, to hranie na diaľku a tak ďalej, a taktiež napríklad aj tomu Apple, toto si myslím, že sú tie veci, čo môžu tie technologické firmy ešte celkom výrazne potiahnuť, že jednoducho naučiť tých na taký ten biznis model tej dojnej krávy, že jednoducho človek sa tam upíše a každomesačne bude platiť možno 20-30 dolárov za tie služby. Tam na jednu stranu, ako je to veľmi, veľmi ako keby nenáročné na tú distribúciu, že jednoducho nič sa toho netýkajú nejaké clá a podobne. A tiež keď som pozeral, tak tí výrobcovia na týchto veciach majú veľmi, veľmi vysoké marže.
že nemajú, ja neviem, 20%, ako má Apple na iPhone, ale sú tam 40%. Takže to si myslím, že to môže byť ako veľmi pekný ťahom toho ďalšieho rastu tých techov. No to bude třeba zajímavé sledovat právě u toho Apple, protože on vlastně, mám pocit, že začíná jako docela měnit ten svůj business model, že on nejvíc vydělával na tom prodeji iPhone a tak dále. A myslím, že se jim to podaří jako změnit, že prostě teďka, oni v podstatě, pokud budou chtít se stát něčím, nějakým takovým hubem, pokud budou chtít prostě vydělávat hodně na těch services, na těch službách, tak to, co by měli oni teďka dělat, je to, aby ještě více rozšířili iPhone mezi lidi, samozřejmě, že jo. Ale to budou muset zase slevnit jako cenu toho iPhoneu a potom přijdou... Ale viděl jsi, jako se darí poslednému iPhoneu, té jedenáctky, co představili, že to nestíhají dodávat, vyrábať a že doobjednávají dalších, nevím, 10 milionů kusů alebo koľko. Lebo je jako v porovnání s těmi minuloročnými modelmi jako relativně lacný, hej, jako to už je z druhá větší, $700 je lacný telefon, ale v porovnání s těmi inými, jakože je lacný a ten telefon relativně ide na dračku. A teraz se hovorí, nevím, či ještě do konce roka alebo začátkem dalšího roka, že mají představit nástupcu modelu SE, myslím, že se to volalo, a to má být výslovně taký lacný ľudový iPhone, takže myslím si, že oni to majú veľmi dobre premyslené a že táto technológia im vyjde. No ale to je to, o čem mluvím, ako jo? Že oni vlastne teďka samozrejme chcú snížiť cenu, aby si získali ešte väčší zájem medzi lidma, ale v podstate tím jakoby eroduje trošičku ta jejich pozice jako luxusního zboží, jo? Protože já teda nemám iPhone, já mám Pixel, Google, ale přece jenom jako Apple a iPhone těžili trošku z toho, že je to taky Ferrari mezi telefony, že jo, je to drahý, prostě je to luxusní tečka a tak dále. A jestli se trošku jako nestřílíš zase do jedné nohy tím, že tuhle tu pozici tím, že zlevňuješ ten telefon, jako ztrácíš. No to je to, co musíš vážit. Já si myslím, že to je dobrá cesta, to, co teďka dělají, jo? Ale jsem zvědavý na to, jaký to bude mít prostě dopad na ty, že tohle povede ke stížení marží. Takže ta ziskovost jako můžou trpět, že jo? Tím, i když budou mít vyšší prodeje těch iPhoneů a tak dále. Ale zase na druhou stranu si myslím, že člověk, který chce jednoducho aj toho drahého iPhona, tak keď ho chce, tak jako nebude pozerať na to, že predáva sa aj lacnejšie a jednoducho si to kúpi. Vieš, že ako sila značky je jedna vec, ale ako reálne tí ľudia, čo chcú mať prostě to najlepšie zdieľanie toho Apple, tak aj tak si kúpia ten najdrahší telefon. No, jsou to prostě dvě věci, protože samozřejmě teďka, pokud se jim podaří získat více lidí do toho Apple ekosystému, jo, tak tam už jsou prostě zaháčkovaní a tam už se na ní dá vydělávat. Oni potřebují více lidí do toho. Jo, já jsem prostě, je tam asi nedostanou, protože já už jsem zvyklý na svoje Windowsy a na svoje prostě Androidy, ale pokud se jim podaří tohle, tak tohle oni asi chtějí, že oni potřebují více lidí dostat do toho svého, jo. Tak, je to pro nich taky stálý zdroj príjmov. A jedna z těch cest je prostě snížit tu cenu. No. Že jako já mám sám nějaký prostě akci Apple, jsem nakoupil tehdy v tom minulém roce a jako sleduju to, jsem vyrábí, jak budou schopně. Docela mi to překvapilo teďka, jak právě ty zprávy o těch prodejích. Se zdá, že prostě Apple pořád žije a že prostě pojedou i dál. Určitě. A nevím, či si zachytil, ale fakt představili veľa služieb, představili Apple TV Plus, to je v zásadě konkurencia Netflixu a Disneyho a čakal jsem tam cenu možno nějakých $12-13 a oni to představili s tím, že to bude stať $4.99 na mesiac. Zase na druhou stranu nie je tam zatiaľ toho veľa, ale plánujú to rozširovať, ťažké miliardy do toho investujú. $4.99 s tým, že pre nových používateľov, čo si kúpia nové telefóny a tablety, by to malo byť na rok zdarma. A taktiež predstavili aj Apple Arcade, myslím, že sa to volá tá služba, gamingovú službu, majú Apple Music, to znamená, že oni naozaj do tých služieb idú veľmi, veľmi vo veľkom. A myslím si, že úplný win pre nich by bol jednoducho začať to ešte ponúkať pre tých zákazníkov nejakých balíkov, že jednoducho budete tam mať toto, toto a toto, normálne by to stálo, neviem, $30 mesačne a budete to mať za 20. To si myslím, že ako toto ešte keby spravili, tak by to malo byť v pohode. No, tam začíná být docela přelidněno v tady těch streaming services, jako máš Netflix, Disney, Apple, Amazon tam ještě, AT&T tam něco mám pocit dělá, nebo něco takový, takže tam jako... Ano, tam už je asi 5 konkurentů. Co si myslíš o tom Disney Plus? Disney to mal dobré, oni myslím, že tam tiež do toho balíka nejakého $13 dali aj Disney Plus, kde majú v zásade všetky tie svoje rozprávky za posledných, ja neviem, 50 rokov. Ja som sa snažil prelistovať tou knižnicou a tam naozaj boli stovky tých rozprávok.
Druhá vec je, že oni tam mali ešte ESPN v tom balíku, to znamená aj pre takých športových fanúšikov. A to tretie, myslím, sa volá Hulu a to, čo som hľadal, to by malo byť hlavne na seriály, takže to by mohol byť taký akože najkomplexnejší balíček, že aj teda, že pre deti, aj pre otcov rodín, ktorí budú pozerať šport, aj teda pre ženy. Ale tam ešte, áno? Že by tam ešte mohli dať tie svoje Disneylandy. To by bolo. Hej, to by bolo super. A tam ešte napadlo, ja som sa zamýšľal v zásade nad tým, že jednoducho, keď chceš pustiť deťom nejakú rozprávku, tak deti to pozerajú primárne s dubbingom. A tam mi napadla taká vec, že mimo teda tých amerických dubbingov, tých rozprávok, tých originálnych, že či oni pre tie iné krajiny budú dávať aj nejakú tú lokalizáciu tých rozprávok, lebo to podľa mňa závaží ešte veľmi výrazne, teda pri tom, že či to nejaký ten rodič tomu svojmu dieťaťu ako kúpi alebo nekúpi. To ešte podľa mňa bude celkom také zaujímavé sledovať. Mne to príde, že samozřejmě Netflix je super, a ten Disney Plus je už skvělý už jenom z toho titulu, že oni jednak mají obrovskou knihovnu těch vlastně Marvel a tak dále, všechny ty filmy a seriály, plus mají práva na ty Hvězdné války a tak dále, že oni mají obrovský prostor tomu, aby tam vytvářeli nějaký další nový obsah, ale třeba u toho Apple a u toho Amazonu, jakože s čím oni chtějí nějak velice přijít teďka? Vlastná tvorba. Dobře, ale ty zdroje nejsou neomezené, jo? To je rozdělené všechno mezi Disney, mají ty studia a tak dále, ti nejlepší lidi jsou tam, plus Netflix má taky, jo? A jestli je budou přeplácet, přetahovat nějak, jako, nevím, no. Celá to zvědaví. Z tohto celého můžeme povedat, že treba se stát nějakým hollywoodským režisérom alebo scenaristom. No jo, tam bude určitě velká poptávka. Jinak, pro zajímavost, tady je ten segmentový vývoj toho Apple. Tady jsou vlastně tržby z produktů, tady jsou tržby ze služeb. Takže opravdu docela jako pěkný nárůst v těch posledních kvartálech, 21% služby momentálně. Takže pokud se to podaří překlopit, a ještě do toho nějakým způsobem navyšovat prostě ty tržby, a hlavně zisky, tak jako v Apple by se stala trošku jako asi jiná firma. No. Určite, a tuto ešte poslednú vec by som doplnil, aby som nezabudol, že neviem, kto tento boj vyhrá, či to bude Disney, či to bude Apple, ale každopádne najviac to zabolí Netflix, lebo Netflix, dá sa povedať, že doteraz bol asi jediná taká použiteľná služba na tom trhu streamovacia, ktorá nemá absolútne žiadne tržby z ničoho iného na rozdiel od tých iných spoločností, takže myslím si, že keď to niekoho bude bolieť tento boj, tak najviac to pocíti podľa mňa ten Netflix. No to je dobré, že jsi řekl, že když to niekoho bude bolieť, pretože tam klidne podľa môjho názoru môže nastať i situácia, že proste poroste ten sektor ako takový, jo? Pretože proč by si lidi nemohli koupit Netflix měsíčně a Disney Plus, když to stojí probovat $20, jo? Já si myslím, že koho to bude bolet, tak to bude právě ten cable v Americe, jo? Kdy za ty cable služby prostě tam staly prostě desítky dolarů, jo? A tyhle ty společnosti začínají mít velké problémy právě díky tomu, že ty lidi prostě si ruší ten cable předplatný a kupují si Netflix, kupují si mnohem levnější alternativy, jo? Takže podle mě ty společnosti vele se můžou koexistovat úplně v pohodě. Takže to není tak, že nutně musí Netflix trpět, pokud prostě Disney přijde s tou svojí velkou nabídkou. Že prostě ty lidi, co mají Netflix, si klidně pohodě koupí ten Disney. Může být aj tak, a to je podle mě velmi zaujímavé sledovat, že jako celý tento sektor novo vznikající se bude vyvíjet v rámci těch nejbližších roků. Já jsem taky strašně zvědavý. No. Tak co, pánové, ještě tady máme nějaké otázky. Markneme na ně. Trošku asi odbočíme. Úplně mimo téma. Jak vidíte budoucnost Brexitu? Standardní otázka, na kterou se neexistuje odpověď. Tomáš, máš něco k tomu? My jsme to tady s Lukášem docela probírali. Ja som počúval tie vaše predchádzajúce webináre a ste nepovedali asi nič, čo by aj mne nenapadlo, takže nemám k tomu asi čo dodať, ako stále je to proste naťahovanie. Je to, podľa mňa niekto by mal na to vymyslieť taký ten podobný kruh, spraviť niekde v nejakom grafickom programe, ako na toho Trumpa, na tie naťahovačky s tou Čínou. A to je veľmi podobná situácia. Kdyby si musel tipnúť, jak to úplne ve finále dopadne? Že tvrdý Brexit nebude. To akože o tom to si nemyslím, ale aká bude tá forma, akože oni nakoniec podľa mňa vystúpia, ale ako sa dohodnú aj s tou úniou, aké tam budú tie dohody, aj čo sa týka tých pracovníkov zahraničných, to fakt absolútne netuším. Tak nerad typujem veci, ktoré nemám aspoň trošičku nejakú, nie že istotu, ale toto si fakt ako netrúfam typnúť. Ja dám referendum a Británia zostane.
druhé referendum, hej, že bude. Jo, jo. Dobre. Takže už pomaličky začínaš nakupovať britské aktíva, hej? Hele, ale ty akcie nejsou úplne marné v Británii. Kdyby se díval tak i po té Evropě. Tady mimochodem tady se právě na ty evropské akcie, byl jsem tady, byl jsem nějaký dotaz. Co třeba ty evropské akcie, máte pocit, že třeba něco tam se rýsuje, nějaký zajímavý titulí, co by se dalo, protože to jsou poměrně levné akcie. Je historicky dnes. V té Americe to je na průměru, ale v té Evropě je to jako rozhodně pod průměrem. Máte nějaké choutky tam trošku zabrousit? No napríklad akože mne sa, ja celkovo tie európske akcie nemám až tak rád, ale sú podľa mňa teraz niektoré tituly, ja neviem, napríklad uvediem BMWčko, hej, vysoká dividenda, tá spoločnosť jednoducho má značku, má dlhoročnú tradíciu a myslím si, že ako môžu samozrejme trošku zasiahnuť nejaké clá a podobné veci, ale myslím si, že akože fakt aj podľa viacerých vecí je tá firma momentálne ako dosť podhodnotená a to isté, keď už sme pri tých ambilkách aj Daimler. To sú firmy, čo majú 6-7% dividendu, jednoducho majú relatívne stabilné nejaké tie revenues, nejaké tie zisky a oni si bohužiaľ odnášajú ako to napätie a tie Trumpové výhražky o tie clá, že jednoducho na tie automobilky uvalí 20-30%, ale toto sú ako v rámci Európy takí moji favoriti, hej, že jednoducho tá akcia, ono to aj vyzerá, že to moc nerastie, aj túto tento graf, čo si dal, jo, ale keď si zoberieš, že oni fakt vyplácajú 6-7% dividendu a keby si tam nahodil nejaký ten Total Return, tak to je ako krásne. To stačí, to když pôjde do strany a bude vyplácať 8% dividend, tak to je ako není špatné samozrejme. Tak, tak. No 8,5 PIčko, jenom tak pro zajímavosť, hoďme tam roční PIčka. U BMW. Estimate je 7,5 na letošní rok. Průměr tady v těch minulých letech 6,5, 6, 6, 8, 4, 10, 10, 10, 9, 6, tohle krize, 11. Jo. Takže tady se zdá, 102, samozřejmě, že krize. Jo, během těch boom, vlastně, jo. To 10 u toho BMW se zdá asi něco, co je prostě nějaké normální. Zdravé. No a teď jsme na 7, no, 7,5. Takže už jenom z tohoto titulu, jo. A těch akcí, které jsou pod tím průměrem z hlediska toho PE v té Evropě je samozřejmě víc, což samozřejmě dává smysl pro to, co se teďka v té Evropě děje. Ale jako jo, no, když to není zrovna bankovní sektor, tak ty tituly jsou, myslím, docela zajímavé, no. A keď si pozrieš Daimler, tak tam myslím, že ako aj ty dividendy, aj ty PIčka sú ešte lepšie. Jo? Ešte k tomu BMWčku by som sa vrátil, že tuším, že oni majú najvyššiu maržu z tých európskych automobiliek. Uh-huh. Jo, to dáva smysl. A de facto sú aj najviac taký akože najcyklickejší, hej, že v podstate v nejakých dobrých časoch, ako oni prekonávajú tie ostatné automobilky, minimálne tým, že majú vyššiu maržu, hej. Máme z nejakého... Aj to cena akcií rastie, hej. Z nějakého důvodu nějaký výrazný nárůst na těch 11, ale má to být na 8. Aha, to se přiznám, že jsem, jak jsem si pamatoval nějakou poslední hodnotu, byla nějakých 7 něco. Tak možno, že já jsem se sekl. 2020, ale, to byl ten forward, ne? Může být, už přesně nevím, ale vím, že jako dividendu oni mají 7%. Naposledy to jsem pozeral. Tak ty automobilky si myslím, že asi ještě trošku pár kvartálů, tam to ještě asi nebude úplně ideální, ale pokud opravdu třeba v tom roce 2020 někdy prostě v té druhé polovině se to začne trošku zvedat, tak samozřejmě, že tam jako ten prostor asi bude, no. A vůbec celé všechny ty německé, třeba já jsem kupoval BASF a tam je to všechno tak jako strašně jednoduchá rovnice, tam prostě pokud koupíš ty akcie v nějakých těch německých normálních průmyslových společností, tak prostě si kupuješ opci na to, že se to s tou Čínou nějak vyřeší, ta Čína začne, když už ne, růst, takže prostě přestane smolovat. A pokud se to stane, tak tě to odmění, ty akcie. No, tam je to docela jednoduché. Jinak Německo to je asi, a ta Británie to je asi jediný trh, kde já jsem tak jako nějak zaměřoval ty ostatní, Francie, Španělsko, to už je na mě moc velká exotika. A na české akcie čo hovoríš, lebo na to aj my v rámci... Já to prostě nesleduju a jako ten český trh, kdy tam nic není, kdy 60% toho trhu tvoří 4 polostátní společnosti, nebo ne polostátní, ale máš tam ČES, jo, pak tam máš ty velké molochy prostě, jo, máš tam bankovní sektor, máš tam telefoniku a to je asi všechno, ne, z těch velkých firm. Já nevím, prostě já, samozřejmě všechno se strašně řeší ČES, jo, ale když už chci být v energetickém sektoru,
tak já si kopím prostě firmu, která... ČES je strašně spolitizovaná firma. No. A já znám lidi, co tam pracují a ty jako horror stories z toho, jak to tam funguje. A já se radši kopím nějakou energetickou firmu v Americe prostě. No. Kde mám mnohem větší důvěru v to, že ten kapitál a ty zdroje jsou tam využívány jako efektivněji než prostě ČESu. No. Takže to já se tomu tak nějak jako vyhýbám. Ja tiež nemám nič české, takže... A co slovenské asi akcie? Fú, my máme nejaké akcie. Ja myslím, že to má jeden titul, ne? Ten, co to tam je? A, tak Slovnaft? Zo pár tých vecí sa na burze obchoduje nejaký Slovnaft, je tam nejaká banka, tam je tuším a tak, ale to je... Tatra Resort? TMR sú tam akcie, tuším, áno, oni mali, ale oni tuším aj dlhopisy ponúkajú a tak, ale to je ako... ako komédia. To je, keď ideš okolo tej burzy cenných papierov, tak to vyzerá ako nejaký stánok s rýchlým občerstvením, že by to mohli otvoriť, takže je to obyčajná taká budova v centre mesta, takže žiaden Wall Street ani nič. No, jasne. Jasne. Tak mrknu si, co tady máme dál. A moc tie dotazy tady není. Něco vás napadá ešte zaujímavého, co by sme mohli probrať? Máte něco? Asi už nemáme my. Dobrá, tak jsme pokecali. Myslím si, že to můžeme klidně zopakovat. Mně se toho ten formát strašně líbí, protože to je taková na pohodu. Já se něco jako dozvím vždycky zajímavého, takže a čím víc lidí, tím víc myšlenek a tím víc se věci dozvím. Takže asi ukončíme dnešní webinář. Děkujeme všem posluchačům, kteří se zúčastnili. Webinář bude k dispozici v průběhu zítřka na našich webových stránkách, pokud vám něco ušlo, nebo budete si něco ještě poslechnout znovu, dám to tam, dám to na YouTube a dám to zítra na web. Takže za nás všechno, dámy a pánové, děkuji za pozornost a zase někdy naslyšenou. Dovidenia, děkujeme za pozornost. Dovidenia.